Přátelé, v květnu začínáme novou sérii na téma zázraky. Bůh stvořil svět přirozený a stejně tak i nadpřirozený, jehož součástí jsou zázraky. Otázka jenom je, patří zázraky do evangelií, potažmo do prvotní církve, anebo mají být součástí našeho každodenního života? Pokud ano, jak můžeme daleko více zažívat zázraky ve svém životě? Jak více můžeme uvolnit zázraky skrze náš život, aby lidé viděli nadpřirozeného Boha v jeho přirozenosti? Přijďte na jednu z našich bohoslužeb, buď v 10 hodin, anebo v 5 hodin, do našich prostor Crowd Café a budeme se na vás těšit, jak nás Bůh znova posune v této oblasti v zázracích daleko dál, než si vůbec dokážeme představit.